Vítám vás u dnešního videa. Dnes se společně podíváme na takzvané AI agenty, nebo ještě jinak lépe řečeno LLM agenty. Zkusíme se podívat, co současná AI scéna k jejich tvorbě pro nás běžné smetelníky nabízí. Podíváme se na dvě věci. Jedno bude projekt, který už tady s námi je delší dobu, jmenuje se AutoGPT, ale teď znovu ožil a snaží se přinést jakousi platformu, kterou budeme moci využít pro tvorbu těch agentů. My samozřejmě využijeme Pinocchio Computer a zkusíme si to spustit a podívat se, jak to vypadá v současné chvíli. A potom vznikl ještě jeden projekt, který se jmenuje LLM Party. Ten je integrovaný do našeho oblíbeného ComfyUI, tak se zkusíme podívat ještě tam, protože přece jenom ComfyUI nabízí tu možnost tvorby flow, to znamená uzlů a hran, kdy uzly něco dělají a hrany nám říkají, jakým směrem tečou data. A jediná nevýhoda tady LLM Party, který je opravdu úžasný a rozsáhlý projekt, je to, že je většinou v čínštině, takže často trošku bojujeme s tou jazykovou bariérou. Ale dost už bylo povídání, pojďme se podívat a začneme AutoGPT. Tam si ukážeme úplně základy, takže když zapnu své Pinocchio, tak si tady najdeme AutoGPT, kde ho máme ukryté a máme ho ukryté tady. Takže pokud si AutoGPT nainstalujeme a dáme start, by se nám mělo po chvíli rozběhnout a až se to stane, tak se vrátíme zpátky do našeho prohlížeče a pokusíme se tak, vypadá to, že se nám rozběhlo už téměř a mělo by nakonec běžet na portu 1000. Tak, nám nastartovalo. Teď se vrátíme tedy zpátky Vrátíme se zpátky do Chromu. Když se tedy vydáme na localhost 3000, tak vidíme něco takového. Zkusíme si to zvětšit, jak to půjde. A v podstatě tady máme build a monitor. Ono v současné chvíli chystají ještě marketplace, kde ty agenty budeme moct získávat nebo si je koupit, ale tady v buildu víceméně můžeme postavit nějakého agenta. Máme tady na to bloky, takže je to velmi podobné našemu dobrému známému ComfyUI. Když si dáme třeba text LLM call block a podíváme se, jak to vypadá to asi nějak takhle, dáme si advanced, vybereme si Llama 3, bohužel ta možnost volby modulu je tady limitovaná, ale můžeme to pustit vůči lokální Olamě. A do promptu si dáme how are you a dáme tady save. Teď tohle by mělo stačit, když my vlastně to spustíme, tak by to mělo kontaktovat náš lokální model Olamy a mělo by nám to něco vypsat. Tak uvidíme, jestli se povede nebo nepovede. Tak už máme cute. Zvětšíme si to. Nám to začalo běžet, už nám to posílá. A tady máme výstup. Takže vidíme, že takhle nějak by to mělo fungovat, nicméně je to opravdu v alfa verzi, takže ještě to má daleko k dokonalosti, ale potom ta myšlenka bude taková, že budeme moci propojovat, tak jak jsme zvyklí s ComfyUI a Stable Diffusion, to stejné budeme moci dělat pro agenty. A potom, když toho agenta vytvoříme a půjdeme tady do záložky monitor, tak my vlastně budeme schopni si ty agenty takhle vytvořit, budeme schopni pustit a potom je můžeme monitorovat, oni nám poběží v té platformě, můžou nám něco dělat, co potřebujeme.
Takže tolik o platformě AutoGPT. A teď se pojďme podívat na něco jiného. A sice pojďme se podívat do Nokia, zastavíme si AutoGPT, vrátíme se na Home, spustíme si ComfyUI, kde už mám nainstalovaný GPT nebo GPT LLM Party. Jak říkám, ten projekt svým rozsahem je naprosto úžasný. Tím, kolik asi hodin času tím ten tvůrce nebo tvůrci strávili, je to opravdu neuvěřitelné, kam až to dotlačili nebo kam až se to dostalo. Tak, už nám nabíhá ComfyUI. Jakmile nám ComfyUI plně naběhne, tak se na něj samozřejmě vrhneme a zkusíme se podívat, co vlastně to nabízí. Tak, máme to naběhlé, takže pojďme klasicky zpátky do prohlížeče. A v prohlížeči půjdeme na localhost. A teď je to localhost 8188. 8188. Otevře se nám ComfyUI. Tady, když jsme si nainstalovali LLM Party, tak si můžeme vlastně nahrát ty ukázkové flow. A co je velmi zajímavé, je tady například GraphRag, MultiRag, Rake, to je tedy augmented generation, to znamená, že skrz embeddings něco vložíte do vektorové databáze. To vůbec nemá nic společného s generováním obrázků, ale jak vidíte, je to tady implementováno. Můžeme si spustit novou lamu 3.2 Vision a tak dále. Nicméně my dnes vyzkoušíme něco úplně základního. My si nahráme flow Olama. Tady si dáme Lama 3.2, kterou máme staženou v Olamě. Jinak máme všechno správně vyplněné. Jak říkám, je to v čínštině, nicméně tím, že mám nainstalovaný DeepL, tak si to můžeme takhle jednoduše přeložit. A tady se ho zeptáme how are you a on by nám měl dát nějaký výstup. Tak pojďme na to. Tak a už se nám to pustilo a vidíme, když si to přiblížíme, že nám říká, že funguje dobře. Teď, co je naprosto úžasné tady na tom projektu, je, že ty bloky, které jsou neimplementované pro LLM, tak nám ukládají historii, umí udělat spoustu věcí, umí to i volat nástroje a tak dále a tak dále. Samozřejmě to je naprosto mimo možnosti tohoto videa, tady jsme si jenom chtěli ukázat, že to něco umí a potom my to samozřejmě můžeme začít propojovat do větších funkčních celků, klidně to používat i na generování obrázků, takže když bychom si otevřeli tady tuším Flux Workflow, a když Flux Workflow nebudeme měnit, ale změníme jenom tady Lama 3.2, by nám to volalo ten lokální Olamu. Jinak to necháme víceméně bez změny. Tak jenom v rychlosti si vysvětlíme, o co jde. Tady máme nějakou personu. Persona je něco, co nám specifikuje, jak se má to LLM chovat, nebo skrze personu můžeme vytvořit i takzvaného LLM agenta, to znamená LLM, které se bude nějakým způsobem přesně chovat. Tady nahráváme, nebo respektive používáme Olamu jako provider Lama 3.2 modelu. A potom tady máme napsáno, co má udělat a on má udělat to, že má pomoct s designem nějakého jakoby deku pro karty. To znamená, jak je taková ta slavná karetní hra, tam jsou takové ty karty z obrázky
tak oni mu vlastně říkají, aby jim pomohl to vygenerovat. Ta persona říká, jak se má chovat, co má dělat, ono to tady není vidět, ale definuje, jak se ten jazykový model má chovat. Takže on použije ten prompt a tady skrz personu do toho vejde ten systémový prompt. No a následně to jde do textového okna, to textové okno jde do Flux modelu a Flux model nám něco vygeneruje. Takže my, když si to tady potom přiblížíme, tak uvidíme, že z toho vyjde nějaký obrázek. Nevím, jestli je to zřejmé, ale dají se s tím dělat potom naprosto, jo? Takže vidíme, že nám to vygenerovalo takhle tu hrací kartu. Samozřejmě není to dokonalé, ale za mě wow. A potom se s tím dá velmi hrát, když těch modelů propojíme více, tak oni můžou třeba se připojit na internet, něco vyhledat, podle toho generovat obrázky a tak dále a tak dále. Nebo můžeme udělat flow, které využívá, nebo můžeme udělat tady Config.UI flow, které využívá ty velké jazykové modely k tomu, aby něco počítalo a tak dále. To znamená, nemusíte mít s generováním obrázku nic společného. Tady vidíte tu sílu Config.UI a toho nápadu, že se prostě vytvoří uzly a rany, které znamenají tok dat. A můžete to potom využít pro cokoliv. Tomu se Config.UI nabízelo a úplně stejně se to snaží udělat AutoGPT. Takže takhle za mě rychlý úvod do toho, co už existuje v Config.UI. My tím trošku více vplujeme do hrátek s velkými jazykovými modely, ale krůček po krůčku. A teď už mi nezbývá nic jiného, než vám popřát co nejkrásnější den a jako vždy se na vás budu těšit zase příště, tak se mějte úžasně.